třeba tady v Česku moc závodů bohužel není, i když kluci z FIFTu se snaží třeba právě těch malých dronů, tak dělají Whoop Jammy, to je takový přátelský právě závod, kde si člověk pokecá, zalítá si tráč a je to příjemná atmosféra a teďkon ještě 6S Full plánuje něco takového pořádat, takže to si myslím, že je dobrá příležitost, jak začít, protože na závodech nazbíráte zkušenosti, které jinde ne. A je to zábavnější lítat ve více lidech, můžete si jako probírat ty zkušenosti a obohacovat se, takže za mě ty závody i úplní začátečníci, jako ať tam jedou a nemusí se bát, prostě, že nebudou nejlepší.